Čus lidi, já vás vítám u dalšího partu ze hry Half-Life 1 lomeno Black Mesa. Naposledy jsme skončili tím, že jsme zabili ty velký chapadla tady. A teď je na čase skočit dolů. Takže... Skáčem! Skáčem přímo do loadingu, výborně. Je tam ta voda nebo ne? Fuj, dobrý, už jsem se lekl, že tady není ta voda. Tak, nějaký healy by tady, prosím. Co by se viděl? Aha, revolver. Výborně. Tak jo. Skočíme zrovna, nevím kam, moment. Vylez. Tak, to bychom měli. Menší problémy jsem měl, už je to vyřešený. Tak jo, jdem to podplavat. Mám 19 životů, což jako není nějak extra moc. Spíš je to nějak extra málo, bych řekl. Ale měly by být... Tam někde by měly být. Koukneme, jsou tam. Jsou tam i armory, výborně. Teďkonc to jenom tady nepokazit. Jo. Dá se zase skočit tudy? Nebo umřu? Dobrý, je to zachráněný. Můžeme projít tudy, dát si životy. Trošku zelenýho, takzvaně do těla dáme. Tady dáme trošku modrý. HEV suit deleted. Tak. 69, 75, to by šlo. A teď vezmeme si brokovnici do ruky. Kde je vůbec? Jo, na dvojce, tak výborně. Tak. Půjdeme, skočíme, nevím kam. Ne, tam ne. Skákat nebudeme. Takže my to proběhneme. Tudy? Jo. Málo jsem spadl zase, jak klasicky. Dáme trošku toho sprintu. A teď si tady zavoláme. Tak. Zavoláme si trubku, aby jsme si udělali most. Respektive tunel. Ještě toč nahoru. To víc nejde nahoru. No nic. Tak to proběhneme tudy, dáme loading. Jo, ještě si ho pamatuju z Half-Life 1. Zase nekonečný loading, výborně. Tak, sprintujeme. Slyším headcraba? Kde pak si, kamaráde? Pojď si na tu synku s páčidlem. Mňam, healy. Tak, máme i miny, který úplně využívat nebudu, popravdě. Nevyužíval jsem je v Half-Lifeu, nevyužiju je ani tady. Kam jsem naběhl, zrovna vůbec nemám tušení. Ale řekl bych, že jsem asi naběhl špatně. Kam mám běžet? Jo, už to vidím. Jdeme správně, doufám, že jo. Ne, my jsme šli špatně.
Jo. Aha. Takže plán zní následovně. Prosprintovat. Sprinty, tady do dveří. Ne, aha. Kam mám jít? Co mám dělat? Tak moment, kam mám jít? Já tamhle vidím nějaký schody, dveře, cokoliv. Jo. Odsud jsme přišli. Jak je možný, že ten týpek o mě ví? On je po zvuku? Ne, nejde po zvuku. No tady ho až upálíme, že jo? Oh. Zabij mě, zabij mě! Tak. Doufám, že se to uložilo někde blízko. Aha, Dobrý, ono se to uložilo zrovna, když jsem měl 29 životů, super. Nevadí, tak aspoň se tady dohýlujem. Určitě to nebudu potřebovat až potom. Protože kdo ví, tak já mám prostě mušku, žádný hity neschytávám, tak prostě úplně v pohodě to tady proběhneme i bez život. Kámo, přestaň mě srát. No. Zkusíme nejdřív ty dveře, ano? Nejdou. Tak jdeme tudy. Haha, blbečku, nemáš být na takovém místě blbým. Tak. Aj. Tak. Dostaneš brokovnicí. No tak, tudy má nejdem. Dobře. Kolik vydržíš? Hrozný, fakt. Mně se zdá, že tady ta brokovnice vůbec jako nedává prostě nějakou větší damage. Tamhle je headcrab, na toho kašlu. My jdeme k týpkovi. Jesus. You don't know how close you are to what it is. Listen, mister, if you can get the power on, that train down will take us to the surface. I would try myself, but it's a long way down to the generator room. And there's things in the way. Jaký věci? Proč to mám jako jít očistit já? Ty je nechceš? No nic no, tak jdeme vzhůru za dobrodružstvím. Ha? Tak, vezmeme si revolveris. Boom, boom. Prásk páčidlem. Boom. Boom. Proč plejtvám ty náboje? Prásk. Healy, ty se hoděj. Tak, něco si... Tak, něco si nechám ještě na pak. Co je? Headcrab. Hop. Že se mi to nikdy nevydaří, ach jo. No nic. Prásk.
Co je za zvuky? Hoši, mám se bát? Asi nemusím, ne? Však mám zbraně. Hello, je tu někdo? Kdo by chtěl okusit revolveris? Prásk. Tak. Takže tady jsme si dali jenom zastávku pro náboje. Jo, tady je. Tak, bychom měli. Hej, ale dobrý hoši, vole, nechcete už umřít, prosím, děkuju, vole. Kámo, co to je, vole? Zhyň! Já to seru, fakt, ty vole. S bohem, blbečku. Fakt, zase mě to ubralo všechny životy, armory, co jsem měl, super. Takže tady jsou aspoň nějaký healy. Dobrý, a ještě armory, prosím, jo? O který jsem přišel. Ale já to zničím ještě ručně, fakt. Papa. Tak, to bychom měli. Teď už aspoň víme, že se to neopraví a nevrátí. Hru si uložíme, pro jistotu. Tak tohle mi vypouchne za prdelí. Jo. Já počkám, až to vybouchne radši. Tak. Jo, to udělalo víc randálu, než jsem čekal. Co je randál? Slovo randál, tyjo, tak co to jako je, to ani neznám. Ani nevím, jak je to teď napadlo, že randál. Nechtěl jsem říct víc rámusu? Asi jo, ale řekl jsem prostě randál. Kde seš? Já si hodím granát pod nohy. Zemřel? Až teď. Tak, to bychom měli. Další 2 mrtví vojáky. Zapisuje si to někdo? Kolik už jsme jich sejmuli? I když je to... Ale, koho pak to tu slyšíme? Vidím armory, ale to bude past. Jako bych to neříkal, že? Tak, dáme si armory. A úplně všechny si dáme asi, co? Krásných 75. Healy, ty se taky hoděj. Tady zatím někdo... Odkud se furt berou? Hoši, já přestávám mít na vás náladu. Já popravdě radši jako bojuju proti těm monstrům, než jako vojákům, protože vojáci jsou za prvý strašně OP. Jo, člověk do nich nasolí ty nábojů.
A stejně pořád žijou. Tak, to bychom měli. A asi začnu nosit toho revolvera, tady jsou docela náboje jako. Takže tohle si hodíme takhle tam. Budeme o tom vědět určitě, až se budu vracet, 100%. Tady nic. Tady rozbijeme živůdky. A jdeme dál. A jdeme, kudy jsem chtěl jít. Po schodech? Asi ne. Zkusíme ten výtah. Ten výtah byl kde? Tady jsou ty armory. Tady je. Jo, aha. Tak já musím po těch schodech, já vlastně musím napojit na hodit ten generátor. Je to dobré, přežili jsme. Tyjo, tady je jako docela jako to hororový už. Prásk, prásk, prásk. V pořádku. Ha. Tak a teď by to mělo čerpat tu vodu, mám pocit. Jo, klesá to, je to dobré. Je tohle možný, asi ještě zoomnu a stejně to netref. Teď už tam ale trefil jako. Tak. Jo, Parchan docela vydržel dost. Jsi docela hnusák, nebudu lhát. A teď jdeme zpátky nahoru. Asi určitě, možná, řekl bych, že jo. Tady vidím živůdky. Tak je využijem. A teď musíme nahodit. Co je? Jo, já se... Tak to je úžasný, já si, že to jakože blokuju svým tělem, tak to je super. Skočíme. Tohle by mě mělo vyhodit nahoru, ne? Nebo ten druhý až? Taky ne? A já měl za to, že v Half-Life 1 se to šlo, mám pocit. Jsou takový parchanti, já se vždycky leknu, já nikdy nečekám. Tak co, přežil někdo? Už ne. Tak, dáme si asi samopal, bych to viděl. A uložení. Vyjedeme nahoru. A uvidíme, co nás čeká dál. Samozřejmě vojáci. Ještě aby nás čekalo někdy příjemného něco v Half-Lifeu, co? Respektive Black Mesa. Haló? Haló? Kdo je tam? Tak. S granátem jsme to docela vyřešili. Jednoduše. Čekal jsem, že si odběhne. Tak.
Teď to by mě zajímalo, jestli to jsou všichni, anebo ještě někdo přiběhne. A já jak tady sprintuju, tak mám pocit, že ještě do někoho nalítnu a nebudu to vůbec čekat. No, uvidíme. Každopádně my půjdeme, kudy jsme přišli. Asi tudy, že? Jo. Tak, tady jsou ty náboje. Ještě jsem na ně nezapomněl, je to dobrý. Teď půjdeme nikam už. Jdeme zase zpátky k tomu securityákovi. Tak jdeme. Co ty? Chilluješ si? Chilluje. Tak ho necháme bejt radši. A tady už by měli zase být vojáci, mám pocit, že? Nebo ne? Tak přiběhnou si myslím. Tady jsme byli. To vím, tady si pamatuju, že jsme byli, takže jdeme tudy. Otevřeme dveře do loadingu. Tak. Jsme zpátky, tady to pořád krvácí. Kdo je to? Hoši, vy mi seberete víc nábojů, než ty mi jich dáte. A výborně, tady se dohýlujeme. Hru si uložíme náhodným stisknutím klávesy F6. A pokračujeme dál. Tady už jsme to vystříleli, ty headcraby. A tady skočíme na žebřík. Tak. I'll just slow you down. Tak kontroluj tady naše české dálnice, jak jsou na tom. Jo, všechny jsou asi vypnutý. A nebo prostě mimo provoz. Takže klasika. Klasika v českých dálnicích a my teda jdeme zabít tu nestvůru, která má plamenomety místo rukou. Teď kudy jsem se tam dostal? Tudy? Ne. Tudy to nebylo. Tudy? Ne. Tak kudy má? Tudy? Nohy mě tu blokujou, výborně. Ne. Ne, taky nic. No my jsme šli tou šachtou, že jo, ale... Kudy má se dostat zpátky, to fakt netuším. Horec to má okno, tady nemá okno. Jo, tam já potřebuji, tak já to zkusím odlákat granátem. Jo. Kámo. Kudy bych mohl projít ještě? Jakoby teoreticky by to šlo projít někudy tudy, ne? Pšt. Nevíš, že zná tento trik. Pojď, jdeme. Fajn, tak si to nech. OK, to jsem nečekal, že to takhle bude fungovat. A, díly. Děkuji. No nic, tak asi budeme muset tím oknem skočit teda. Sice nerad, ale budeme muset skákat. Takže já to... Ach jo, ty žebříky. No já potřebuji, aby si šel někam tam, kamaráde.
Sprintujem. Utekl jsem mu? Jo, dobrý. Počkat, co? Dej mi pokoj! Neměl jsem nic. Šéfe, přestaň mi flamovat prdel. Potřebuji jít tamhle ještě, děkuji. Můžeš přestat, prosím? Děkuji. Já si tady v klidu vyběhnu. A teď. Bohem. Tak. Tak, to bychom měli. O jednu nestvůru jsme se postarali konečně. Životy... Ty se vezmeme sebou. Pro jistotu. Tak. Jen bych vás zdržoval. Já jsem nic neříkal, že máš jít se mnou, jen mi to prosím o to, děkuji. Tak. Hey, it's Freeman, right? Hold up a sec. One of your scientist pals said they'd give you a message. You're supposed to take this old rail system up to some sort of satellite delivery rocket or something. I don't know where it is exactly. The old guy was so worried about getting out alive, he didn't think to stop and tell me. Anyway, the main thing is, the military aborted the launch. So when you find the rocket, well, if you find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team leaving the satellite in orbit if they were ever going to clean up this mess. Now, get going. I'm going to stick around and help any other stragglers. Jo, tak jo, otevři mi závoru a já ti to tady ještě vyberu. Aha, ty tu nic nemáš. Ani židlu ti neseberu, tak nic. Jo. Loading. Jako třeba tadyhle ten level s tím vlakem, ten mě tak nebaví. To je strašný level. Škoda, že ho dávali do té Black Messy, že ho neskipnuli. Bylo by to fajn, nebo možnost skipnutí, jako ona tam je, ale přece vás nebudu o to ochuzovat. Tak, koukneme se, co tu máme hezkýho. A zjišťujeme, že tu nic pěkného není. Brokovnice? No, škoda, že máme plný náboje. Nasíte to tamhle z těch dveří, nebo ne? Tak jedeme plnou parou vpřed, takzvaně.
Počkej, ne. On mi vzal ty healy! No nic. Zpomalíme trošku. A nikdy nevíme, kdy na nás někdo vyskočí nebo něco. Jo, tady už to vypadá jako, že ne moc přátelsky. To je zombík, to je v pohodě, to je v pohodě. A pro dnešní part to bude asi všechno. Tady bych se rozloučil. Takže u dalšího dílu se zatím mějte. A příště se vidíme u dalšího Half-Lifeu. Tak čus!